will only serve to entertain the guards. You need to make them angry. We all have our part to play. Try not to die. Jak nečekané, že to crashlo. Každopádně naším dalším questem je tu někoho zmlátit. Takže víš co, chcípni! Jo, rvačka! A proč to všichni po mně? To musí být hromadné, jak ve filmech. Bum, ty pičo. Kámo, Connor tu všechny do... Au, dostal pěstí Connor a znovu. To není fér. Kamu? Jo, Mafia 2 Feels přímo. A já už si přišli pro mě. Výborně. Look at all of you, pathetic, dirty wretches. You're not but swine, suckling at the teats of civilization. Thieves and scoundrels all. And do you acknowledge this? Do you repent and beg forgiveness? No. Dragon se stahuje, to commit new and more terrible crimes inside what should be a place of rehabilitation. Jo, tak... You bide your time, awaiting the day of release, that you might corrupt anew. Jdi do prdele. Já ho mám zabít, nebo... Mám ho zabít? Where do you think the money for this... A takhle. Počkej, on jako zmizel, nebo? To je řev, co se tam děje? Jde přímo tady za rohem, ty kokote. Co teď, pičo? Need to take care not to raise the alarm. To bude těžké, když ten typek je přímo tady. No, já první chodba kam jdu a tam je typek, to mě poser. Tak pane, já jenom projdu. Určitě si mě nebudete všímat. Servus! Tak jdem utéct, prison break. It's where they keep the important prisoners. Nicer rooms, more space, those sorts of things. It seems even in prison, who you know makes all the difference. Thank you, Mason, for everything. I will find a way to repay the favor when my work here is finished. On nás zrátí bez tak, on nás tu zavře a... Nevěřil bych Masonu. Assassinate Hicky, my ho prostě zabijem ve vězení. Máme na to 2 minuty, víceméně. No, dobré, takže aspoň mám potvrzené, že nás prostě nesmí vůbec vidět, ani na vteřinku. On půjde nahoru celou dobu a on tam pak zastaví, takže když ho zabiju...
Myslíš, že stínu? Šefe. Šefe, nemusíte tu chodit. Nebojte se. Tady se nic neděje. Buzerante. Je mi jedno, že jsem optional objektiv nedal, ale já to hraju tak, jak bych to hrál normálně, ale nějaké skurvené objektivy. To byli všichni? To byli prostě dva strážníci, kámo. No, tam je třetí, rychle. Ty kokot. Hej, to jsme stihli úplně perfektně. To není on. Not who you was expecting, am I right? What have we here? Ale ne, Charlesley. I thought we'd finished off your kind. You would like that, wouldn't you? To rid the world of all who do not share your views. Guilty as charged. Prosím, řekni mu, že Your seš meddling in the revolution has syn caused toho. us no small measure of grief. It cannot continue. Our work is too important. But what would you know beyond all the lies Achilles feeds you and the tales Co to you bylo? tell yourself? I know that the people wish to be free, and that men like Řekl se Washington skalice, fight bro. to make it so. Please, the man is weak. He stumbles and stammers through each engagement, making it all up as he goes along. His pedigree is pathetic, his military record even more so. I could go on, but we'd be here for days, so manifold. Řekni mu, že so jejich deficient are his vůdce je merits. tvůj otec. He must be dealt with. You as well. I will abide no more flies in the ointment. Here's how it's gonna work. First we bind you and bring you to your cell. Then tomorrow, you go before the court, accused of plotting to kill good old Georgie. Maybe we could pin the murder of the warden on you too. You did kill him after all. And who wouldn't take the word of Charlie over here? Charles Trevor z GTA 5 je taky starý, Assassin vole. sprayed away. Taky starý Well, Trevor. Kamu, řekni mu, že hejtem je... Ti All nevíš. those years ago, the child in the forest was you. Jo, přímo, to jsem já. Said I would find you. Ty zmrde. So you have. But not quite as you had expected, am I right? You know, all this would have been avoided had you only done what I asked. Ah, but what's done is done. No. Tak to nám nevyšlo. Bohužel. Kamo, ne, na tom soudu bude... Kamo, na tom soudu musí být hejtem, vole. Když tam bude hejtem... A řekne, že hej, jmenuji se Connor Kenway. No jo, kámo, teď se to blíží, podle mě teď. Setkání tatínka se synem. I said, get up! Walk. Pokud tam hejtem bude vůbec. Bye now. Měj se. Proč jsem pískal? My tu budeme mít nějaké asasinské kamarády, hej. Ne? Tak ne, tak se asi pískáme jen tak pro radost. No. Aj, zrovna prší, kámo. No a... Celý dobyty, ty vole. Rozmacený ksicht. Ha. Třeba nás jen tak vyhodí a nechají nás jít?
Hello, Connor. Didn't Okay. think I'd miss your going away party, did ya? I hear Washington himself is going to be in attendance. Hope nothing bad happens to him. You said there'd be a trial. Oh, no trial for traitors, I'm afraid. Lee and Haytham sorted that. It's straight to the gallows for you. Řekni mu, kdo je Haytham, ty... I will not die today. The same cannot be said for you. That's enough! Keep moving! On vyhrožuje, ty vole. Oni ho mají pověsit, ale... Ale ne, my umřeme jak Eciův fotr. A jeho bratři. Buzeranti, všichni jste tady buzeranti. Proč jsem slyšel zapichnutí nože? A ne, tam už někdo stojí. Tam už stojí nějaký butcher. Nějaký, ne butcher, jak se nějaký soudce, nějaký týpek. A to není Haytham. Kamo, já už tak moc chci, aby se znovu setkali, hej, to bude tak úžasná scéna. Ale bohužel, ne, to je Charles, no super. Tak Charles Lee. Tomu asi nic nevysvětlíme. Kat, ano, to jsem přesně měl na mysli. Ty mrdko jedna. No tak počkej, já se odsud dostanu, tak tebe si najdu. Ne! Achilles. Forget about me. You need to stop Hickey. He's... Up you go. Don't want to be late now, do we? You just had to be an hero, didn't you? You and Georgie both. Achilles nás zachrání. Dědek přijde do akce. Little else. Brothers, sisters, fellow patriots. Several days ago, we learned of a scheme so vile, so dastardly, that even repeating it now disturbs my being. The man before you plotted to murder our much-beloved general. Indeed, what Co se tam děje vzadu? darkness or madness moved him, none can say, and he himself offers no defense, shows no remorse. Počkej, to jako fakt ze všech těch lidí si nikdo nevšiml, že tam spadl týpek prostě ze stropu. Ze střechy. Kamo, za chvilku uděláme bojový pokřik a přijdu na pomoc všichni, včetně dětka. May God have mercy on your soul. Teď! Need to stop, Hickey. Go! A počkej, jako... Dědek nás zachránil! Já mu věřil! Oni! Ne! Ty šašku! Mám takový pocit, že Tomáš Hickey zemřel. A je to jenom jeho problém. Damn it. I thought I'd at least live to see another day. Shame. I want answers. Why did Johnson try and buy my people's land? Why was Pitcairn targeting Adams and Hancock? What purpose would Washington's murder have served? Why does your order support the British? How should I know? The Templars, Lee, the big man, Haytham, they has the money. They has the power. That's the reason I threw in with them. That's the only reason. Sure, they have some sort of vision for the future too. I didn't give a damn about any of that. They can sing their songs about mankind and its troubles. They can make their plans and spring their traps. Don't bother me none.
They paid me, so I said yes. Oni mu zaplatili, on se Didn't nechal ask who podplatit or prostě. how or why. Didn't care. You chose to side with men who would rob us of our humanity simply because it was more profitable? What else is there? I'm not some blind fool to give up all I've got on principle. What is principle anyway? Can you bring it to the bank? Don't look at me like that. We're different, you and I. You're just some blind fool who's always chasing butterflies. Whereas I'm the type of guy who likes to have a beer in one hand and a tea in the other. Nevím, já mám pocit, že jsi typ člověka, co je mrtvej. I can have what I seek. Had it even. You. Your hands will always be empty. A tak umřel Tomáš Hickey. At ease, men! At ease! I said, lower your goddamn guns! This man's a hero! Konečně! Oh, the general can be so stubborn sometimes. Piffle, he said, when we warned him something like this would happen. Piffle! Stop. He wanted to kill the commander. Nearly killed you as well. He was a scoundrel. But still a man. You're nothing if not consistent. Where is Washington? I need to speak with him. Bundled off as soon as your execution went sideways. He's likely on his way back to Philadelphia by now. And so am I. Something wrong? He is still in danger. Hickey did not act alone. Prisoner outfit, no, tak to je pěkný, že si odemkl vězeňský outfit. Tak pěkné, co teď? Já chci mít zpátky svoje hadry, a ne tady ten. Hurá! Is that a compliment? Well, don't misconstrue. Pojď, dětku, ježiš, ty už jsi tak starý, že ti to tak trvá. But to have come this far, well, it's more than I ever expected. The people yearned for freedom but feared to grab hold of it. That fear is gone now. Thanks to you. Tady jdeme? No. This they did on their own. You diminish your role, but you have always been of humble heart. I do what is right. No more, no less. You cannot tell him. I have to. Otherwise, he will never be safe. He is safer not knowing. By planting the seeds of doubt, you threaten to topple his entire endeavor. If Washington is paralyzed, Charles Lee will strike. No, Charles Lee. You'll cause the very thing you aim to prevent. Hunt the Templars, as is your duty. But do not drag these men into it. OK, budu ti věřit. We must now all hang Philadelphia, červen, 16. Yes, we must indeed all hang Benjamin together. Or Franklin most assuredly, a we George shall all Washington. hang separately. Všichni tady jsou z historie. You are once more our savior. Sam Adams tam je I znovu. must speak with the commander. He's gone to try and hold New York. The British intend to take it. I fear we'll need to recall our men from Quebec as well. It's one thing to declare our independence. Now, my friend, we must make it so. Sekvence 8 splněna. To bylo taky kráťoučka, no taky krátké to bylo. Kolik to bylo tak hodinku? Za hodinku jsme dohrali 8 sekvenci. Kolik to má sekvenci? Myslím, že 14. To by znamenalo, že už jsme skoro u konce. Everything all right? Sean has located a second power source. I've asked Rebecca to charter a flight for us. Where to? Brazil. Brazílie, hurá. Tak, jdeme zase za Desmonda, to je úžasný.
Wanted! Jsme hledáni, a kurva. You there, Rebecca? Bad reception. Can you hear me? Well, glad to see that's working. Guess I'll try you back when I'm topside. Asi nás tu nemají moc rádi. Brazílie, proč jsme Wanted! Počkej. Proč jsem hledaný? Počkej. Můžu to přečíst? Za vraždu, jo? A koho jsem zabil, prosím vás? Piču. Já spěchám. Víte? Copy now. Loud and clear. What's the plan? According to our intel, the power source is being worn as a bracelet by some tycoon's trophy wife. We're working on pinpointing her location, but she's most likely inside a VIP booth on the stadium's upper level. I'll update you when I... Testament zabil nebo babičku v Kauflandu. Chudák. We don't have time to play nice. Steal someone else. Bit of a dick move, don't you think? Well, I guess you could try and sneak past security instead. Bilhete, por favor. No nic desdemente, musíme to vzít vedlejším vchodem. That doesn't look like normal security. Those are Abstergo agents. Abstergo agenti! Ty piči, oni jsou všude. Šašci z Absterga si došli za náma. Na party. Uhní. Výborně. Your target's definitely in the VIP area. The entrance is at the end of this concourse. Ale ne, oni mě vidí. Great. They've set up a check. You can track the guards more easily by using Eagle Vision. Ha, jdeme na hajzli se schovat. Jdeme se vychcat. Počkej, tudy ne tady. Seriously, what is the deal with stadiums and piss troughs? It's disgusting. I mean, who thought they were a good idea? Troughs are time and cost efficient. I don't even see a stall in here. What if I have to take a dump? Yeah, please just mute the microphone if you do. Looks like I'm close. Shit! Another checkpoint. You're gonna have to find another way around. Security's too tight here. Ne, opět si mě pletete, pane. Opět si mě s někým pletete, panové. Nazdar, bracho. Por favor, senhor. Olha, aconteceu, só isso. A gente não queria que acontecesse. Só aconteceu. Sinto muito. Sente muito? Ela é minha irmã, cara! Šukal sestru. Tudy? Ne, tudy ne. Tudy. Vzhůru dovnitř. Co to je Andrew Tate? Other side? Other side? Nestěžuj si, Desmonde, kurva. Já se tu schovám mezi vama, jo? Snad vám to nevadí. Protože tam ten pán je nebezpečný, trošku.
Dobré, jsou tupy. Jsou tupy. Catwalks, já si chci podívat, co je tady. Ale ne, dobře. Dobře, tak já jdu tam a... Kam, proč to vypadá jak Andrew Tate? To asi není Andrew Tate, že? Ty vole. Tady riskuju se svým životem. Počkej, oni mě jako nevidí, jo? Co bych skočil za něma dolů? Ahoj. Jsem tady, pánové a dámy. Tak co je? Kdo má tu součástku? Já si ho najdu. To je moje součástka, grázlové. Kriste, pane. To je zas tenhle debil. Uni! Uněte, kurva. BOOM! Kopej ho na zemi, ty. A tak skopni ho na té zemi, hej. To je úplně desdebil, fakt desdamage, vole. No super, a už jsme polomrtví. No a tady ten nás dorazí. Aj po nás, co nám zlomí vás. No, signál ztrácen, jsme mrtví, vole. Kamo, tak ale to je, já tak nemám rád ty části za Desmonda, to je prostě pičovina. No super, já tam se s nima budu muset fatit znovu. Jak? Hej, kamo, tak ale, jako, nevím, víš, mně se třeba nechce s nima pak fajtit naraz, takže... To je taková kokotina, ta hra, píčo. Nenapadný Desmond. Tak to zkusíme znovu. Můžete typ, Desmond ti dá přes piču, co uděláš? Mi jde. A ještě ty.
mu skřipl vás, pičo. A teď ty. Ty jsi poslední, kdo zbývá. Tak já nevím, tak mu... Hej, ty ho prostě nemůžeš skopat na té zemi. Tě budu mlátit, dokud prostě neumře, jo. Pojď, zvedni se! Creeple. No, je mrtvý. No a ještě jdou po nás tíhle. Kudy? Jsem se tu ztratil. Metro, tudy. A pánové, bacha, já musím stihnout vlak. Nebo metro. S bojem. Vyhrali jsme. Jako vždycky. We can get back to Connor whenever you're ready, Desmond. Unless you want to plug in the power source first. Up to you. Co mám dělat? Nic. Můžu se vrátit zpátky za Connorem. Oh, look at that. I found a third power source. Already? It popped up in an earlier search, but I've only just managed to confirm it. Where? There's a museum in Cairo with one on display. I guess Connor will have to wait. No, you stay. We need to find that key, and time is running out. I'll make the trip. What about Cross? Everything's going to be fine. I'll be back soon. Ready when you are, Desmond. Winter approaches. The air is still and sharp with grim expectation. The others sense it too and go about their work with uncommon urgency. I would like to help them, but more pressing matters now demand my attention. The Templars have targeted George Washington directly and will not rest until he Connorův, teda Desmondův fotr půjde pro další součástku, to chci vidět. Taky dědek starý. And so I have resolved to share everything I know of the Templars and their plots, of who I really am. Achilles finds fault in this, and we argue every day, but there is simply too much now at stake to maintain restraint. Don't do this, Connor. Then what would you propose we do? Sit and watch while the Templars take control? We are sworn to stop them, or have you forgotten? Assassins are meant to be quiet, precise. We do not go announcing conspiracies from the rooftops to all who pass by. Who are you to lecture anyone? You locked yourself away in this crumbling heap and gave up on the Brotherhood entirely. Since the day I arrived, you've done nothing but discourage me. And on the rare occasions you've chosen to help, you've done so little, you may as well have done nothing at all. How dare you! Then tell me, on whose watch did the Brotherhood falter? Whose inaction allowed the Templar Order to grow so large that it now controls an entire nation? If I sought to dissuade you, it was because you knew nothing. If I was reluctant to contribute, it was because you were naive. 1,000 times you would have died and taken God knows how many with you. Let me tell you something, Connor. Life is not a fairy tale, and there are no happy endings. No. Not when men like you are left in charge. In your haste to save the world, boy, take care you don't destroy it. Ha! Pičo, Connor se vydal na výlet. Co se děje, kámo? My prostě z ničeho nic zase z baráku jedem někam do prdele.
Já fakt nevím. Kde jsme? Venku, jsme venku. Main mission. Zas musíme jít až kamsik do prdele, to mě poser. 1650 metrů. Zima nám začala, máme zase sníh. Zimní radovánky. Pojď koníčku, trošku zrychlíme. Notoriety 1. Nepřátelé mě zahlednou. Tak jako to se většinou stane, že mě nepřátelé vidí, jako to se většinou děje. Thomas Jefferson, Hunting Region Canyon. To furt jaké věci vyskakují, kámo, tady a mě už to sere. Co to je? Declaration of Independence. Zamítnutí nezávislosti, nebo něco takového by to asi mělo být, či něco takového. Ty píšo, hej, kolik toho je tady, kolik tady toho budu muset klikat. Na všechno budu muset klikat, jo? OK, to jsem si přečetl, krásné, tyjo, markets, pěkné, tyjo, můj bože. Printer shop, jo, to je textu, ty vole, tak. A to jsou jenom oblasti, kam já tady co všechno budu muset číst. Ještě. Bambaci. Alexander Hamilton, a to je zase kdo? Nějaký kamoš od George Washingtona. Dobře. Už nás někdo vidí. Tomáš Hiky, ale ten už je mrtvej, to už nás nemusí zajímat. A počkej, já jdu nějak blbě. Vede tam cesta, nebo to musím? Piča, než tam doběhnu, tak... Já tam doběhnu, Pojď koníčku, vezmeme to přes... Tady, přes... Neboj se, to jsou jenom divoká zvířata, to nic není, koníčku, neboj se. Vidíš, tudy to vezmem. A chill. Chill Bill. Ty kokos, hlavně nespadni dolů, kamo. To by bolelo. To by bolelo. Ty jsi koko, ty teďka to neslezeš, takže jsme v prdeli. Takže pokračujeme bez koníčka, asi jak to tak vidím. Leda, že by ten koníček šel tudy. Výborně. Výborně. Tak a pokračujeme v cestě. Já nemám nejmenší tušení, kam vlastně jdeme teď. Já tě seru, ty koníku skurvený, hej, ty seš fakt dekeš. To tam mají, tam prostě doběhnu pěšky, 700 metrů. Tu jsou také baráky. Nevím, kdo tu bydlí. Kdo tu bydlí? Asi nikdo. Asi to je opuštěný dům. Ty pičo, co to je za doly? Minecraft. To jo. Šli jsme poklad. Nevím, co to je za... Nevím, co to bylo, ale... Je mi to tak nějak úplně uprdele. Pojď, Conore, pojď. To zvládneš. No, já jsem ti věřil. Chci se jít plavat, Conore? Já vím, že ne. Takže proto tě nebudu táhnout vodou.
Jinak já jsem přemýšlel, jestli mám Connorovi měnit ten outfit, jestli mám měnit ty barvy a nakonec jsem si řekl, že ne. Protože mám pak takový dojem, že nikdo z asasinů těch dalších, za které budeme hrát, tak nemá jako hlavní barvu modrou, takže... Takže jsem se rozhodl, že Connorovi necháme ten outfit, tu barvu. Ty vole. Vede přes řeku. Tak to počkej. Ne! Ty pič, on se málem rozbil o zem. Pa. Tak jsme si zaplavali. Běžím. Jak nejdál doběžím. Connor neohroženě běží se svojí sekerkou. Skurvený sníh. Kraličci všude. Jebat kraličky. Ajaj, co to je tady? Co to tu vidím? To je na Connora moc sněhu. Connor to nedává už v tom sněhu. Pojď Connor, ještě kousek, ale neboj se, to už zvládneme. Hele, už jsme zvládli horší věci, kámo. Zvládli jsme vězení. Já ty fakt běžíš pomalu v tom sněhu. My jsme na nějakém bitevním poli, ty vole. Běž už na tu cestu, prosím. Aspoň na té cestě běháš normálně, tak. Ale tu jsem ještě nebyl. To je nějaká vesnice. Či, nevím co to je, nějaké... nějaké zimní odpočívadlo. Nevím, nevyznám se v Americe a... A tak. Servus, George Washington. Myslím, že to je on teda. Commander. Connor. Any word on Lee? Not yet. My apologies. I've been distracted. Supply caravans meant for the camp have gone missing. I suspect treachery. A traitor named Benjamin Church, recently released from prison, has vanished as well. The two events are surely related. What was his crime? He was caught sending letters to the Loyalists, detailing our troop strength. He claimed it was a scare tactic, that we might avoid war. A poor lie. I will find Church for you. Why? What reason have you to help? Does it matter? As you wish. We've received reports of trouble along the southern road. Might be he's responsible. I suggest you begin your search there. Dámo. Pardon, nekoukal jsem na stream, už jsem si ho zapl znovu. Moje uši, vole, už mám Proč? Kdo to četl najednou než nic? Já čtu vždycky všechno, teďka to bylo také napínavé. Teda přesný opak napínavého, za Desmonda to není nikdy napínavé. Za Desdementa to není napínavé nikdy. Ani jsem neposlouchal, co se po nás chce. A ten kůň je za super retardovaný, vole.
úplně retardovaný, úplně. Tak, koníku, pojď. To zvládnem. Moje plíce to tež musí zvládnout. Koníčku. Klaudík to musí přežít. Jestli to Connor přežije, kdo ví. Dobré, já jdu pěšky. Jo, my jdeme k opuštěnému kostelu a koník jde s náma, očividně. Dobře, jestli se tu dostaneš. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Servus, jsem v kostele, co je tady za kokotiny? Čím se dělí, že ten kuď jmenuje Jura? Father, Connor. To si děláš prdel. Wait, a poor choice. Come to check up on Church? Make sure he'd stolen enough for your British brothers? Benjamin Church is no brother of mine. No more than the Redcoats or their idiot king. Oh, I expected naivete, but this... The Templars do not fight for the crown. We seek the same as you, boy. Freedom, justice, independence. But... But what? Johnson, Pitcairn, Hickey, they sought to steal land, to sack towns, to murder George Washington. Johnson sought to own the land, that we might keep it safe. Pitcairn aimed to encourage diplomacy, which you cocked up thoroughly enough to start a goddamn war. And Hickey? Oh shit. He's a wretched leader. He's lost nearly every battle in which he's taken part. The man's racked with uncertainty and insecurity. Only look at Valley Forge to know my words are true. We're all better off without him. Look, much as I'd love to spar with you, Benjamin Church's mouth is as big as his ego. You clearly want the supplies he's stolen. I want him punished. Our interests are aligned. What do you propose? A truce. Perhaps some time together might do us good. You are my son, after all, and might still be saved from your ignorance. I can kill you now, if you prefer. Excellent. Shall we be off? Do you even know where Benjamin Church has gone? I'm afraid not. I'd hoped to ambush him when he or one of his men returned here. It seems I'm too late. They've come and cleared the place out. I may be able to track him. No nic, otec a syn. To tak to jo. Otec a syn. V akci. There were rations inside there. Medical supplies and clothing as well. Jen jděte, hoši, jen jděte. Tak, už jsou dostatečně daleko. Tam je stopa, otče, musíme jít za stopou. Stopa je tady. Snow has obscured the tracks, but enough remains that we can still follow.
Otec a syn v bitvě. Jo. Já nevidím, kde jsem. Tu jsem. Dobré, už jsem se našel, ale asi příliš pozdě už. No, rozbili nás. Hej, dobré, kamo. Hej, Frede. Ukonču to dneska teď, protože zás pičo nervy. Teď pičo čtu také zprávy, co... Ne, pičo. Hej, já nevím, jestli se tomu mám smát, nebo... Takže dobrodružství tatínka a syna, synátora bude muset počkat na příště, protože... Ty pičo, toto je moc. Dobre, Frede, maj sa.